Tak a ze skleníků jsme se přesunuli na balící linku. Tady vidíte, jak se balí růže Red Eagle. Super prémiová odrůda Red Eagle, kterou produkuje pouze Arendt Roses. Mají exkluzivitu ještě na 2 roky. Tady se růže třídí podle délky, podle stupně nakvetení, podle velikosti květu. A balí se po 10 kusech pro přepravu. Na vedlejší lince vidíte bílé růže Avalanche. A takhle vypadají finálně zabalené růže, které se posílají na holandskou květinovou burzu, popřípadě přímo pěstitelům. Florea odebírá růže přímo ze skleníku, takže my je dostáváme takto zabalené, takto putují k nám do skladu a následně z nich vážeme kytice a rozesíláme po celé republice. U nás máte vždycky jistotu, že je to opravdu čerstvé. Vynecháním všech prostředníků ze skleníku rovnou k vám domů.